Ahoj, já tě zdravím u dalšího videa a v dnešním videu bych se s vámi chtěl podělit o to, jak já dělám údržbu akvárií, jak zastřihávám rostliny, jak se starám o filtry, když dělám údržbu a celkově bych se s vámi rád pobavil o tom, jak taková údržba jako odkalování, jako zastřihávání rostlin, jako čištění akvária, popřípadné přesazování rostlin, či čištění dekorace, jako jsou kameny, kořeny a tak dále, ať už po filtr a filtrační média, jak je čistit, jak je správně propírat, nepropírat, s vámi rád podělil. Takže jestli tě tohle zajímá a snaží se najít nějaké řešení, protože třeba máš v akváriu roduchu, černou štětičkovou řasu, tak tohle video si myslím, že je zrovna ideální pro tebe. Nebudeme tady tlachat, pojďme se do toho pustit, máme tady spoustu práce. V údržbě pravidelně zastřihávám rostliny a používám k tomu zahnuté nůžky, které jsou lepší při stísněných prostorách. Jak můžete vidět, rostliny zastřihávám těsně bez stonků hned pod vyrašenými listy. Má to své důvody. Jde o to, že spousta stonkových rostlin se rozmnožuje dělením, to znamená v místě, kde zastřihnu rostlinu, v jednom stonku vyrůstají dva. Zde jsem si vypůjčil obrázek ze stránek ADA. Můžeme zde vidět rychlost růstu jednotlivých rostlin a taky jak často bychom měli střihat. Třeba taková Rotala macandra roste velmi rychle a je nutné ji pravidelně zastřihat. Co se týče zastřihávání, používám top notch metod, to znamená, že ustřihnu stonek a špičku vrcholového řízku poté zasadím vedle. Zde je vidět, že jakmile rostlinu zastřihnu v jednom stonku, rozroste se na dva. Jakmile rozstřihnu dva stonky, ty se opět rozrostou na dva. Prostřižené rostliny si poté snažím nějakým způsobem z akvária oddendat. Je to lepší ještě předtím, než vypouštím samotnou vodu, protože jakmile se dostanou při údržbě na polovinu vody v akváriu, je poměrně složitý zjistit, která rostlina je ustřižená a která ne. Někdy samotná údržba v rámci prostřihávání může zabrat až třeba 2 hodiny, ale dobré je, že při pravidelném stříhání a trhání rostlin my zvyšujeme rychlost růstu. Následně pomocí pinzety na třeba kovový tácek si prostřižené rostliny vyndám, abych měl přehled, kde a jak je jaká rostlina a snažím se vybrat opravdu všechny. Nyní mě čeká také redukování plovoucích rostlin. Aktuálně v tomhle krevetárku máme i okřehek, což je takový malý peklo, ale snažím se pinzetou vybrat plovoucí rostliny mimo okřehek a když to prostě nejde, tak vezmeme sítku, následně si všechny plovoucí rostliny takhle z hladiny vybereme, pak samozřejmě je nutné rozdělit okřehek od plovoucích rostlin, takže třeba propláchnout pod tekoucí vodou přes nějaké síto, například na těstoviny, kde máme jistotu, že dotékající dírka je větší než samotný okřehek, aby jsme pak posléze mohli ty plovoucí rostliny do akvária zase vrátit. V rámci údržby nás také čeká odkalování, čištění dekorace a zbavování se nepořádku. Teď ovšem je důležité zbavit se nečistot na skle, jako je třeba například řasa, a to pomocí žiletkové stěrky, nebo můžeme použít magnetickou stěrku, která ovšem není tak efektivní, anebo také můžeme použít houbičku. Následně ovšem je na řadě odkalování. Zde je vidět, že odkalovačem opravdu nezajíždím hluboko do substrátu. A to z jednoho prostého důvodu. Jakmile zajedu hluboko do substrátu,
vytáhnu veškeré nečistoty, veškerý bordel, nitrit a tak dále do vody. Používám zaslepování prstem a nebo mačkání hadice. Tím ucpu proud a mám jistotu, že při každém odkalování, když odkaluji, veškeré nečistoty při zmáčknutí nebo ucpání proudu mi zůstanou v odkalovači, já je tak odkalím a písek nebo substrát mi spadne zpět do akvária. Teď ovšem je na řadě čištění dekorace. Čištění dekorace doporučuji koupit, pořídit takovéto malé kartáčky. Jelikož se jedná o břidlici, tak jsem zvolil plastový, jelikož kdybych vybral třeba kovový, který je dobrý na odstraňování řasy či jiných tvrdých kamenů, tak by se mi zakalilo kompletně celé akvárium. V rámci čištění filtračních materiálů. Filtrační materiály nikdy nepropíráme pod tekoucí kohoutkovou vodou. Naopak, když odkalujeme, vezmeme si vodu z akvária a filtrační materiál, houbu, molitan, cokoliv jiného, propereme vždy ve vodě z akvária. A to z toho důvodu, že máme jistotu, že voda není plná chloru a nitrifikační bakterie ve vodě stále jsou. Tím pádem my pouze čistíme celý filtrační materiál. Následně je na řadě doplňování vody. Doplníme vodu zpět do plného stavu a při doplňování vody, pakliže používáme vodu kohoutkovou, je vždy nutné myslet na to, že musíme vodu následně upravit. Samozřejmě důležité je zkontrolovat si parametry vstupní vody předtím, než ji doplníme. Já třeba používám regulátor chlorizace a odstraňovač fosfátů, nitridu a dusičnanu. Například od Invitalu Aquafresh. Ten je super v tom, že má v sobě i huminocidní látky, takže ryby jsou méně vystresované. Ovšem potom, co doplním vodu, tak si zase vyberu zbytek plovoucích rostlin, které mi tam zůstaly, abych mohl dosázet následně plovoucí rostliny, pokud je používám, které jsou ovšem dobré k odstraňování přebytečných živin a dusíkatých látek, aby mi tam dále fungovaly. Údržbu provádím osobně pravidelně každý týden a snažím se to dodržovat, protože pravidelná údržba je úspěchem zdravému akváriu. A jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte mi dát like, odběr nebo komentář, sdílet ho popřípadně mezi své akvaristické kamarády, anebo třeba mezi lidi, kteří stále tápou a mohlo by jim to pomoct.